crazy mother. Strážník Z je zpět v akci. Máme zde případ. Máme se podívat, co to je. Zapneme houkačku a jedeme! V protisměru. Ale to vůbec nevadí, protože máme houkačku. Takostánek! Ohni Mini Coopere! Pro tebe si zajdu příště. Sakra. 10 sekund ve službě a už máme rozflákaný auto. A sakra! Sakra, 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 sakra! Policie! Policie! Ani hnout! Lidi si na zem! Ale, to byl agent FBI! Agent, to je nějaká operace FBI, jsme tady přerušili zřejmě. Máte jí? Kdo s tím jako, kdo s tím bude? Co s tím? Proč? Můžete jí aspoň třeba jako odvíjí tady z té silnice na krajnici? Ale dejte jí sem. Tak, tady dáme. Ani se nehdi! Ty. Garishima. O, Garishima. Kam jdeš? Po čem ty? Ani se nehdi. Jo, oni si pro tebe přijeli, dobrý. Tak, my půjdeme si promluvit s... Ne, brokovnice, ne? My si budeme promluvit tady s majitelem obchodu. A vy jste majitel obchodu? Co se stalo? Co se stalo? Ona odsaď utekla a ukradla pár věcí? OK. $439! To není pár věcí! Co tady máte za $439? Tamhle možná ty nahotinky nahoře. Cože? A taky prašila vaši ochranku? Ona ji prašila tak, že ta ochranka zmizela do jiný dimenze, nebo? Nebo kde je vaše ochranka? Jo, jakože, že ji mám praštit knížkou, jo? Okej, tak dobře, tak skončíme vyšetřování. Já ještě půjdu si promluvit s vaší ochrankou, okej? Tady, kde je vaše ochranka? A kam jdete, pane? Pane, váš obchod? Pane? Pane, a kdo se bude starat o váš obchod? Kdo bude živit vaši rodinu? Tak jo, tak to je asi evidentně na mě teďka už. Dobrý den, co si budete přát? Ano, jedna zelenina, tady paprika, ano, ananas, máme tady pro vás, ano. Myslím, že kariéra prodavače asi nebude zrovna tím pravým pro mě. Pryč, rychle pryč. Zpátky do služby. Střelba! Kde je střelba? Hrdka za náma! Oh shit! Sakra! Policie! Ani hnout! Ani hnout! Ani to neskoušet, když mejde! Policie! Zavolejte posily! Okamžitě zavolejte posily! Zavolejte SWAT tým! Zavolejte záchranku! Zavolejte... Co zavolejte? Zavolejte všechno! Policie! Policie, ani hnout! SWAT tým je na místě! Jdeme, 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 jd
pal! Všichni mrtví? Všichni živí, teda od nás živí, od nich mrtví. SWAT tým to zařídil. Ty krávo, to je přestřelka jako prase. Zavoláme... Ne záchranku, ale zavoláme koronera. Kde je koroner? Tady je koroner. Tak, Tak. Ano, koroner si to tady pozbírá hezky. Je, to je bordel. Hrozný bordel tohle. Gengi. Šlapky, gengi. Holky, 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 máte vůbec povolení tady? Co tady děláš? Co si to natáčíš? Přestaň si to natáčet, to je místo čirů. Slečno? Slečno? Halo, přestaňte si to natáčet. Slečno? Slečno? Přestaňte si mě natáčet! Kde je ten koroner? Co je tamhle to? Oni unikli! Sakra! Kež bych tak měl svého věrného parťáka Boba. Policie, ani hnout, zůstaňte stát, ani se nejděte dolů na zem! Na zem! Dělej, šmejde! To je napadení policisty, volejte posily! Pojď sem, ty šmejde! Tak, dovolíte transport! Šmejda si přesuneme tady. Šmejda si přesuneme tady na ostrůvek. Seberte ho! Než mu napálím 50 000 voltů do prdele. Na co ty koukáš, ha? Na co ty koukáš, ha? Abych si tě neproklepnul, hele kamaráde. Abych si tě neproklepnul. Ano, dispečing, zkontrolujte mi značku 42MIT311. Denny Shade. Suspended license! Musíme opatrně. Prej jsou nebezpeční. Měli jsme se zařadit asi do jiného pruhu, ale to nevadí. Budeme jim tady dávat vražedné pohledy. Šmejde jeden. Zastav se! Dá ty parchante jeden! Stůj ty parchante policie Los Santos! Vystup si! Dělej! Vylez z toho auta! Co na mě ukazuješ, fakáče? O, ty šmejde. Stoj, policie Los Santos! Co to je? Honička? OK, jdeme na honičku? Jdeme honit. Pozor! Tady jsme mu zamenili, aby zastavil, teď se jenom ukáže, jestli opravdu nás poslechne, nebo pojede dál, protože pokud pojede dál, tam je na našich bedrech honičku. A to je super, pro honičku já žiju. Šmejde, utíká! Potřebuje posily. Šmejde jeden! Policie! Ohni, to je můj případ. Dělali té posily, další posily, potřebujeme všechny posily. Tohle je nebezpečný zločinec. Drogový dealer. Zablokujeme ho. Stůj, ani se není. Vystup si z toho auta. Stůj. Tak, dělej. Lehni si rovnou na zem. Máte ho na mužce? Dobrý. Ještě mi budeš nadávat, jo? Abych ti nenaklepal ledviny, ty. Tak, jo, viděli jsme důkazy, akorát jsme žádný nesebrali, ne, sakra, nevadí. OK, tak, zavoláme si odvoz. To jste vy? To je nějaký rychlý, to bylo. Je to pěkný rychlíci, OK, dobrý, beru. Budeme si muset ale zavolat taky odtahovku. Odtahovku. Tak, hele! Počkej, to jsou drogy. To jsou zcela zjevné drogy tohle. To jsou drogy. Drogy. Tak, drogy zajištěny. Teď se přijde k soudu a uvidíme.
DJ Black byl shledán vinným. A 19 let. To se mi líbí, to se mi líbí. Oh shit, máme přepadení v parku. Musíme rychle do auta. Neřekli čeho přepadení, no v parku řekli, přepadení v parku. OK. Zavoláme posily? Ne, to zvládneme sami. Zvládneme to sami. Že jo, Bobe? A já nemám Boba. Kde je Bob? To střihneme doleva. Jo, super. Moje mistr nezvládnuté řidičské schopnosti nás vždycky dovezou tam, kam potřebujeme. Benzínová pumpa na dohled! Už jsem tady! Děje se něco? Ha, sakra! Policie, ani hnout! Oh shit! A zbraň! A zbraň! Policie! Potřebujeme SWAT tým! SWAT tým potřebujeme! Policie! Sakra! Má pušku automatickou! Švejde! Pendecho! Kde jsou všichni? Tohle práce pro vyjednavače, ne pro mě! Spadl! Ha! Viděli jste to? Viděli jste to? On uklouzl. On uklouzl. A já ho dostal. Ale případ je ukončen. Jo, nepotřebujeme další jednotky. Stačí zavolat... koronera. Výborně, zavolejte koronera. Otáhněte tenhle pytel sraček. Paní, nemusíte mi děkovat. Zachránil jsem vás rád. Já vás mám totiž rád. Já vás miluji. Pardon. Pardon, paní. Paní, máte nějaká rozbitá, máte rozbité dveře, paní. Já vám to zaplatím, nebojte se, zaplatím vám to. Tak, dalejte, otáhněte tohle pytel, no vidíte to pytel sraček. Skvěle, tak tohle byl jednoduchý případ vyřešen. Jedeme zase zpět do ulic. Máme tady řidiče pod vlivem, tak se na to podíváme. Pojedeme tuhle červenou, nebo spíš oranžovou ještě teda. Musíme opatrně, aby jsme nevyrušili. Akorát řidič pod vlivem je na dálnici, to bude trošku horší. OK, jak se tam dostaneme? Dostaneme se tam třeba tudy asi, že jo? Myslíte, že se tam dostaneme třeba... TURIMA! Jo, dostaneme. Takhle zasahuje strážník Z. Jo, je evidentně pod vlivem. Zastavte. Ne, vy ne, vy. Ja, sakra. Ja, dobře. Tak, si vás proklepneme. Zkontrolujte mi značku. Co to je? Emperor 80YL190. Tři pokuty, Alexander Ching. Oh, bench warrant for registered owner, ok, nevím co to znamená, ale to nevadí. Určitě je to špatný, je to v červených písmenkách, takže je to špatný. Tak, vystoupíme si, hezky. Švejde! Posily! Tady jsou policajti, zastavte ho! Zastavte ho, proč ho nezastavíte? Volové! Zablokujte ho! Ukázková práce se státní policií. Policie! Říkám ukázková práce a vy ho necháte odjet, ty vole, to není normální tohle. To není normální. Státní policie. Přidej, sakra, šlápni na to. Ohdi. Jo, tak ty na mě budeš ukazovat fakáče, a co tohle, co? To se ti taky líbí? To se ti taky líbí? To? To je lepší, ne? Jedem. Jedete snad na pohřeb, nebo co? Přidejte. Hele, já ji tady zablokuju. Je on, jo, to je vlastně Alexander. Šíže... Ještě mě bude... Ty šmejde, pojď sem, ty parchante. Já ti... Pojď sem. Užij si to. Haha, můj případ. Máme jí, zablokujem. Tak, zablokováno. Ty... Baba, to je chlap. Alexandr... Parchante.
Sakra. Nikdo nic neviděl, ani se nehdi, zůstaň na zemi. Dobré, v pohodě, dobré. Sakra. Zavolejte záchranku. Kde jste? Kde je ta záchranka? Zachraňte ho, prosím pěkně. Ne, hasiči, ne, záchranka. Hasiči, vy tady... Já panikařím! Zachraň ho! Já nemůžu jít zase do basy. Dělej! Vy na co čumíte, pomozte mu! Dělej! Žij! Tak žij! Halo, letadlo. Fuj, ty vole. Já živu. To je dobrý, kámo. To jsem nechtěl. Tak, ale pane, stále jste zatčen. Kam ho vedeš? To je hezký auto. Ale to auto je bez řidiče. What the fuck? Co se to tady děje? To auto je bez řidiče. Tohle je taky bez řidiče. Tohle je pěkně divná dálnice, tady jsou všechny auta bez řidiče. Já chci domů. Zpátky do města. Potřebuju posily v Harmonii. Tak si tam zajedeme, ale to je pěkně daleko. Tak to bude chvilku trvat. Sakryš. Vezmeme to zkratkou. Kde to až je? To je strašně daleko. Jo, vezmeme to ještě větší zkratkou. Vezmeme to. Vezmeme to tou největší zkratkou, která tady je. Jedeme, hoši, jedeme. Tak. Co se tady děje? Je podezřelej? Ale je podezřelej, OK. Takže, panáčku, co se tady děje? Dobrý den, bydlí tady Chet Kel něco. Ty jsi Chet? No. Já jsem důstojník, strážník Z. A protože máme na vás zatykač. Chede, máme na vás zatykač. No, za co? No, to ti hnedka povím, za co, až se to dozvím. Za zásilnění, ty parchante! Ty šmejde! Au! Pojď sem, ty parchante, no už nechci. A pendrek, baterkou, majznu tě baterkou. Au! Posvítím se na tebe! Tady máš. Vypadá to, že mrtvej není, tak mu zavoláme záchranku. Tak, vypadá to, že... Záchranka i hasiči jsou tady. Naznačíme jim, kde jsme. Tady jsme, halo, tady. Já myslím, že mrtvej není. Jo, trošku krve, ale to je v pohodě. Nazdar, jak se vede? To je drsný, co? Ale týpek někoho. Díky, co jsi... Jo, už mě vyléčil. To je hustý, to jsem ani nevěděl, že to děláte, hoši. A co ta záchranka, ta se s váma jenom veze? Myslíš, že bude v pohodě? Hele, je to znásilnil někoho, tak se zase musíte asi tolik snažit, jo? Já ti posvítím. A co jinak, jak je služba? Dobrý, jo. Hele, žije. Je škoda. Hele, vy si ho převezmete, jo? Tak jo. Hele, bacha, jo, je to násilník, tak se k němu moc nestavte zády. A hlavně, kdyby ti spadla propiska, tak se neskláněj, jo? Jo, dobrý, tak jo. Ještě něco potřebuješ? Z-E-D, strážník Z, jo? Já ti posvítím, prosím tě, nevidíš na to. Tak čau. Máme tady upozornění na teroristickou činnost. Sakra, to musíme vzít. Bez houkačky, musíme projet bez houkačky, jinak na sebe upozorníme. Teroristi v Los Santos. Musíme zastavit sultána, musíme postupovat opatrně. Přidáme na červenou, to nevadí. Sakra, zatočil. Snad to auto není napěchovaný výbušninama. To by nebylo hezký. Teď je náš. On jede na stadion. Jede na dráhu. Chce to podminovat. To musím ho zastavit. Parchante, zastav. Výborně. Tak, proklepneme si ho ještě, než tam půjdeme. Dejte mi info o 23 GDT 218. Co je to zač?
Michael Town, 3 pokuty. Shit. Ten toho má. Bez pojištění, po co mi jde. Tak, nazdar. Máme hezký menu, ale že jo? Hello, dej mi kefla, řidiči. Tak, a ještě si vezmu, prosím, pěkně klíčky. Jo, díky. A šmejt! Šmejt! Ty a, fuck! Fuck! Policie! A, fuck! A, policie! Panik! Panika! Panika! Teroristi nás dostali. Crazy mother...